O divadlo měla Jana Hlaváčová zájem už od dětství. Její otec hrával s Ochotníky. Stejně tak herectví podlehla i její mladší sestra Dana. Vrcholnou éru zažila v angažmá v Národním divadle, kde prožila Jana Hlaváčová 25 let. Teď budu taková do konce života, teď jsem to opravdu já. Často se tu herecky potkávala se svým mužem Luďkem Munzarem. Stala se neoficiální první dámou této scény. Hrála velké a výrazné role. Zbyl tu štěrk a bláto neplodné. Například Gertrudu v Hamletovi, Raněvskou ve Višňovém sadu, Emilii Marty ve Věci Makropulos a také královnu Eleonoru Akvitánskou ve hře Lev v zimě, kde se herecky sešla se svým mužem. Na začátku 90. let z Národního divadla odešli, protože se neshodli s tehdejším novým vedením. Hlaváčová pak zakončila hereckou kariéru ve Vinohradském divadle. Strojí a nakrůcá se jako nějaká mladucha. Desítky rolí si zahrála v televizi a ve filmu. Věnovala se také dabingu. Na filmovém plátně se uvedla už jako studentka Damu, a to roli Mefistofely v komedii Zdeňka Podskalského. Vy máte ale naivní představy o současném ďábelství. Se svým mužem si zahrála v několika snímcích, například v životopisném filmu o Leoši Janáčkovi. Ty jsi tam poslal. Bál se, aby ti ctitelé neodvedli. Slavná se stala i její zdravotní sestra v Básnicích. No pojďte dál. Film jí však příliš příležitostí nedal. Vynahradila si to v televizi, třeba v seriálu Byl jednou jeden dům. Spolu se svým mužem byli jedni z mála českých umělců, kteří nepodepsali takzvanou antichartu. V roce 2011 kvůli nemoci ukončila jak svoji divadelní kariéru, tak i pedagogickou činnost na pražské Damu. Naposledy se před kamerami objevila, když přebírala táli za celoživotní výjimečné herectví.